Kapitola 32. Spiklenci Ráno bylo slunečné a jásavé, ale město bylo navzdory tomu plné nepokoje. Lidé postávali před kostelem v hloučcích a živě debatovali. Žádné spořádané město by si nemělo po večeru plném záště a zloby nasadit falešnou masku míru milovnosti a bodrosti. Města jsou jako lidé, kteří je tvoří. Little Town bylo sice městečko na hranici divočiny – ale lidé v něm si přáli žít pokojně a v dobré vůli s ostatními. Ti, kterých se včerejší události netýkali, se zlobili a trápili tím, že se něco takového vůbec mohlo stát. Mnozí z těch, kdo se nepodařeného linčování účastnili, se za své chování styděli. Jen malá část mužů pocitovala vztek, protože Clayton Holt zmizel pod ochranou noci a oni nemohli dokončit pomstu, po které tak práhli. Když se Klárkovi s Kristianem blížili ke kostelu, zarachotila na mostě kola lehké bričky. Vůz zastavil až před vchodem do kostela a kovboj Martinez se skočil z kozlíku, aby pomohl svému zaměstnavateli vystoupit. Ani Vakérod dnes neplítval úsměvy. Ve tváři měl nasupený výraz, i když se snažil ovládat. Patřil k těm, kteří včera vyložili karty na stůl, ale nedostalo se jim kýžené odměny. Už věděl, že se stíhacímu oddílu nepodařilo uprchlého vězně dopadnout a muži se vrátili uprostřed noci unavení a s nepořízenou. Spatřil přicházet slečnu Elenovou. Výraz jeho tváře se rázem změnil. Smekl klobouk na pozdrav, ale mladá učitelka si ho nevšímala. Prošla kolem něho, jako by ho ani neviděla. Pojďme, vyzval Mexičana pan Thompson a vešel do kostela. Vakero ho neochotně následoval. Dnes jeho místo nebylo po boku slečny Elenové. Zůstal až vzadu v poslední lavici a jakmile bohoslužba skončila, byl první venku. Kristianovi se tak jen potvrdilo, jaký zájem snědého kovboje do kostela přiváděl dříve. Po boží přítomnosti jeho srdce zřejmě nehladovělo. Po dlouhé době přišla do kostela paní Fischerová s dětmi. Práce na farmě jí zabírala téměř veškerý čas, proto tu nebyla právě pravidelnou návštěvnicí. Teď však měla velké starosti a potřebovala se s nimi svěřit Bohu. Reverend Clark vycítil podivnou atmosféru, ale své posluchače dnes nešetřil. Mluvil o vzájemné lásce mezi lidmi, o potřebě odpouštět jeden druhému, o nutnosti prosazovat spravedlnost pro každého. O tom, že jejich město a jejich země budou právě takové, jaké je svými činy udělají. Kristian myslel na zraněného zálesáka a každé ze strýcových slov v něm zanechávalo hluboký dojem. I ostatní lidé byli kázáním hluboce zasaženi. Pokud naše srdce opravdu touží po boží blízkosti, neměli bychom odtud odejít stejní. Někteří z nás se nechali strhnout k jednání, které nebylo správné. Další k tomu jen nečinně přihlíželi a báli se postavit nespravedlnosti, nebo nám dokonce bylo lhostejné, co dělají jiní. Nic z toho není hodno chvály. Bůh nám odpustí. On nás může změnit tak, že budeme vždy a za všech okolností hájit jeho pravdu. A to je má výzva pro každého z nás, pronesl reverend Clark na závěr a rozhlédl se po soustředěných tvářích svých posluchačů v nezvykle stichlém sále. Abychom milovali a prosazovali pravdu a spravedlnost. Když vykročíme správným směrem, bůh nás uchopí za ruku a povede. Lidé vycházeli z kostela zamklí. Kristian doběhl slečnu Elenovou, aby se jí zeptal, jestli neví něco nového o klejtnu Holtovi. Třeba se zastavila ráno u doktora Edemse, aby se poptala na jeho zdravotní stav, napadlo ho. Předběhl ho však Mexičan Martinez. Čekal už venku před kostelem a přitočil se k učitelce. Kristian zůstal stát opodál. Nechtěl poslouchat, ale nemohl přece za to, že mluví tak hlasitě, takže slyší každé jejich slovo, omluvil si svou zvědavost. Chtěl bych se omluvit, slečno Elenová, řekl pokorně Vakero. Včera jsem se nechoval zrovna zdvořilé. Mladá žena se zastavila a zpříma na něj pohlédla. Opravdu jste nemluvil s panem Holtem v den, kdy byla vyloupena banka pane Martinezi? Zeptala se bez okolků. Mexičan se zamračil, takovou otázku nečekal. Vy mi nevěříte? Podivil se. Hodně se toho v minulých dnech stalo, a já jsem dost přemýšlela. Vysvětlila slečna Elenová, ale její hlas zůstával chladný. Odpovíte mi? Popravdě? Jste si tak jistý, že jste ho viděl u dveří do banky, abyste na to přísahal? Nebo to bylo jen vaše přání, aby byl tím zločincem on? Kristian zatajil dech. Přímo vysel Vakerovi na rtech. Snědý muž přemýšlel, jak odpovědět. Přišlápl, navlhčil si rty špičkou jazyka, nadechl se. Teprve pak odpověděl. Ptal se po vás. Připustil, ale hned dodával. Myslel jsem, že nejste doma, protože jste chtěla zaběhnout k panu Hólovi pro nějakou maličkost, která vám chyběla do těsta. Lžete, odpověděla slečna Elenová tvrdě. Víte, že jsem nikam nešla. Viděl byste mě. Proč jste mě zapřel? Byl pan Holt u banky? Nebo i to je jen váš výmysl, pane Martinézi? já ho nehlídal. Vyrazil ze sebe vake rozlostně, zahnaný do úzkých. Musel kolem banky projít. Rozumím, přikývla slečna Elenová. Pěkný den, pane Martinézi. Napřímila se a klidně odkráčela. Mexičan za ní hleděl a tvář měl skřivenou špatně skrývaným vstekem. Za to Kristian se usmál. Slečna Elenová se nenechala oklamat a navíc právě spochybnila pravdomluvnost jednoho z nejdůležitějších svědků. Chtěl učitelku znovu doběhnout, jak měl původně v úmyslu, ale na mostě se objevil šerif Louis. Rázoval si to přímo k Martinezovi. Pozdravil pana Tomsna, který nasedal do bričky a otočil se k mexickému honákovi. Ten má ale náladu, pošeptal Josh Kristianovi do ucha. Mluvil se slečnou Elenovou? Kristian zavrtěl hlavou. Ne, ale zjistil jsem něco mnohem lepšího. Počkej chvíli. Požádal kamaráda a kývnutím mu naznačil, aby ho nenápadně následoval blíž k šerifovi. Ukázalo se však, že to ani není nutné. Strážce pořádku byl rozlobený a neměl v úmyslu mluvit s vakerem soukromně. Řekl jsem to ostatním a řeknu to i vám, začal Zostra. Stál před Martinézem rozkročený, vědom si své autority. Ledovým pohledem muže před sebou doslova provrtával. Tohle je moje město a bude v něm pořádek. Ještě jedno takové představení, co jste vyprovokoval včera, a vyhodím vás odtud. Vypráším vám kožich, když to bude nutný. Je mi jedno, že děláte pro starostu. Zatrhnu vám do Little Townu vstup a na Panáka můžete vyrazit třeba až do Heleny, ale tady se mi už neobjevíte. Rozuměl jste? Martinez se už do ničeho nenamočí, šerife. Odpověděl místo Vakera pan Thompson. Díval se přitom upřeně na svého honáka. Mexičanovi létali s očí blesky a viditelně zatnul zuby, aby nepronesl něco, čeho by litoval. Pohodné chvíli nasupeně přikývl. Pane, dotkl se šerif krempy klobouku a kývl bankéři na pozdrav. K Martinezovi se jednoduše jen otočil zády, jako by tam ani nebyl, a chtěl odejít. Přistoupila k němu však paní Fisherová. David s Tomem stáli vedle ní. Kristian si uvědomil, že v kostele byli potichu jako pěna. Jejich matka je dokázala udržet v klidu jako dobrý kočí z přežení mladých hřebečků. I teď se tvářili jako nejlépe vychovaní chlapci v celém okrese. Na něco jsem si vzpomněla, šerife, řekla paní Fisherová, když odpověděla na Luizu vzdvořilý pozdrav. Je to spíš jen postřeh, ale když za mnou pořád chodí tamhle kluci a tolik jim na tom zálesákovi záleží, donutilo mě to všechno si znovu promyslet. Šerif se otočil a Kristýn se na něj usmál jako starý známý. Strážce zákona si povzdychl. Poslouchám, madam, vyzval ženu, aby řekla, co má na srdci. Pořád se tady mluví o tom, že to udělal Clayhold. Holt, já ho moc neznám. Do města chodím jen, když musím a dlouho se tady nezdržuju. Na farmě mám práce nad hlavu. Začala paní Fischerová obšírně. Přece jen jsem ho ale párkrát potkala na ulici. Nemyslím, že je to ten lupič z banky. Ten chlap měl krok jako divoká kočka. Zní to asi divně, ale přesně to mě napadlo, když skočil a zatrasil dveře tou židlí. Jen mi to pak nepřišlo důležitý. Ten mladík, co ho obvinujete, je sice lovec, ale chodí spíš jako voják. Šerif Louis na ženu před sebou chvíli mlčky zíral. Ani nevíte, jak moc jste se trefila, madam? Potřásl hlavou překvapeně. Paní Fischerová se potěšeně usmála. Můj manžel byl taky lovec. Říkával, že detaily jsou důležitý, když stopujete škodnou. A tohle je jedna z těch drobností, co si člověk hned neuvědomí, vysvětlila. Pan Thompson říkal, že ten lupič nebyl štíhlej jako pan Holt. Přidal Kristian svou trochu domlína. Neříkal jsem, že se do toho nemáte plíst. My vyšetřujeme i státou, ohradil se Josh důležitě a Red Louis bezmocně rozhodil rukama. Na co jsem teda tady? No, abyste ty zloděje zatknul, poradil mu David. Jsem rád, že mám ještě nějakou pravomoc, ušklíbil se šerif, ale pak se pobaveně zasmál. Bylo to poprvé, co ho tak chlapci viděli. To mi vlastně taky dlouho nevydrží, jestli se chceš pořád ještě stát šerifem. To tedy rozhodně ne, vstoupila do hovoru opět paní Fisherová. Šerif je nedořekla, protože Red Louis významně pozvedl obočí a zvědavě čekal, jak jeho práci ohodnotí ta rázná žena. Statečný, napověděl David a Thomas se přidal. Šéfuje celému městu, poslouchají ho i lumpové a je chytrej, podpořil kluky Josh. Umí si poradit v každé situaci, dodal Christian. A neustále mu hrozí nebezpečí. Uzavřela paní Fischerová už opět se svou obvyklou rozhodností. Kde je Mary? Tomasi si najdí. Davide, měli jste na ní dát pozor. Oba zrstci zakroutili očima a rozběhli se pro sestru, která se nedaleko motala pod nohama jejich zlatavé klisně zapsažené u nákladního vozu. Nosila jí hrsti trávy a klisna je pokojně pořádala. Musíme domů, máme spoustu práce, omlouvala se žena. Je mi líto, že máte tolik problémů, paní, řekl šerif Louis nezvykle jemně. Kdybyste něco potřebovala, paní Fischerová se na něj potěšeně usmála. Naschledanou, pane Luizi. Pokývla elegantně hlavou a vydala se k vozu. Kristian si uvědomil, že jí to v zelených šatech s krajkovým límečkem velmi sluší. Díval se, jak nasedla na kozlík, kluci vylezli k ní a Mary se šikovně vyšplhala na korbu. Paní Fischerová uchopila opratě, mlaskla a světlá klisna vykročila k domovu. Odpoledne, křikl ještě David, u Kristýn jim zamával na pozdrav. To už ho ale oslovil ochránce zákona. Tak čím jsem si vysloužil tu chválu? Kristýn pokrčil rameny. Jen jsme chtěli podpořit Davida. Vážně bych chtěl dělat šerifa, až vyroste. Aha, přikývil muž. Takže to vlastně nebylo o mě. řekl trochu zklamaně. O vás taky? Jste přece jediný šerif, který ho známe? Vysvětlil mu Josh tu úplně jasnou věc. Zjistil jste něco na stavbě železnice? Zeptal se z zvědavě a šerif se zamračil. Jo, že jsem měl radši zůstat doma a dohlídnout na pořádek tady. Nevíte něco o tom holtově útěku? Jsme jenom malí kluci, šerife. Zavrtěl Kristian hlavou a tvářil se jako nevinátko. Neumíme vylomit dveře. Jak víš, že je někdo vylomil? Tady se výhned všechno, je to malý město. Víte, Little Town. Přispěchal Josh kamarádovi na pomoc. Šerif pokýval hlavou. Dobře, máte z toho radost? Jen doufám, že zmizel někam daleko. Ale je to zvláštní. Zatvářil se, že hluboce přemýšlí. Jeho kůň pořád stojí u kártra ve stáji a žlutý kůň toho křivonohýho kovboje se ráno potuloval i se sedlem kolem ohrady. Jack Carter má divný nápady nechat koně, aby se sám proběh po pláních, co? Kristian zíral na šerifa a nedokázal nic říct. On to ví. Určitě to ví. Co všechno zjistil? Hlavou mu běžela jedna otázka za druhou, ale na žádnou neměl odpověď. Tou ze všech nejdůležitější však bylo, jak s tím šerif naloží. Muž chvíli sledoval úlek ve tvářích obou chlapců. Netrápil je však dlouho. Posunul si klobouk a podrbal se v prošedivělých vlasech. Nejspíš to spolu nesouvisí, řekl a mával nad těmi nesrovnalostmi rukou, jako by to opravdu bylo jedno. Holt měl prostě štěstí, že ho v noci nemohli pronásledovat a vzdali to. Pár z nich je ale pořád dost vrážit, takže by neměli vidět toho Holtova hnědáka. Dej o tom s Kártrem řeč, až zaspůjdeš pracovat do stáje. Mrkl na Kristiána a odkráčel. Chlapci ještě okamžik v úžasu zírali na jeho široká záda. Chápeš to? Otočil se Josh na Christiana s překvapeným výrazem ve tváři. Chlapec však nemohl udělat víc, než zavrtět hlavou. Co takhle jít na oběd? Zeptal se reverend Clark, který se objevil vedle nich. I když měli lidé stále o čem mluvit, přeci jen se už rozcházeli do svých domovů. I teta s Katie už netrpělivě čekala opodál. O čem jste mluvili s šerifem? Chvíli jste vypadali jako spiklenci – to se tu stalo. Kristijen se usmál. Došlo mu, že šerif stojí na zálesákově straně. Ať už zná všechny důkazy, mluvící ve prospěch mladého lovce, na které s klárkovými přišli, nebo ne, šerif Luis už je skutečně přesvědčený o nevině pana Holta. Přesně to jsme, zopakoval, spiklenci. Stále však bylo nutné vyřešit otázku, kdo tedy oba zločiny spáchal. Ač měl na své straně dost přátel, muselo být jméno Klejt na holta očištěno i v očích ostatních obyvatel města.